dál, musíme jíbla na pozdrav. Tak stejně vysí tvoje fotka a já šlu tady než rámku vzpát. Chtěl bych tě potkat v rukách, chtěl bych jít s tebou do kina a říct ti o těch hrozných pokách. Správný čas, aby představil kapelu. Takže na kávě si hraje výborný člověk. Pavel Huda! Za mnou sedí, za bicími, další výborný chlap. Jmenuje se jako já, Vítě Bunda! No a na super pěkně strunou basu hraje vynikající střelec, který to tady tvrdí všecko. Luboš Buchna. No a hned tady za mnou, dalo bych se říct, že je to Benjamínek 18-letej, mohl by být klidně mým nevlastním vnukem. Skoro jo, Vašek Křivanec. No a dáma nakonec, která mi tady dělala krásné sbory, je to sestra Vaška, jsou si trošku podobný, Anička Bačková. No vážení přátelé, a nakonec to nejlepší, samozřejmě legendární zpívající bubeník Vítězslav Vávra. Pojď, pojď, už se nevracej, ty celé okamžiky nestrácej, jsi moje první, moje jediná. Kolumbína, pojď, pojď, není vyhnutí, možná jenom od sukráře ve sudi, jsi moje první, moje jediná, první strach, tak to vždycky začíná. Díky, tak to byli básníci.